Jo, tady se někomu nechce moc vstávat. Nevypili jste vy, přátelé, náhodou trošku moc tohodle včera? To je vojna. Tak co, chlapci, jak pak se vám jí? No, jsme na jeden jíle, bylo to výborný. S výhledem tady. Říkáte, máte krásnou restauraci na nábřeží, jo? Parádní restaurace. Já jdu taky. No, je to dobrý. Je to dobrý, ale je to trošičku studený. Teď konci jdeme dát tady suťovej sjezd, akorát musíme najít pořádný prkna kamenný. Oh yes. Dobře, Bobby. To je jadrák, to je adrenalin. Ty zastavíš až v kempu, ne? Pokus číslo 2.